Krásný dobrý večer, právě začíná náš zpravodajský pořad Vaše peníze a já vás u něj vítám. Platíte si zdravotní pojištění, ale přesto máte problém sehnat třeba zubaře nebo jiného lékaře specialistu, anebo pokud už je seženete, tak čekací doby jsou doopravdy vysoké. Nejste sami. Málo kdo ale ví, že zodpovědnost za to, abyste vy měli dostupnou zdravotní péči, zodpovídají zdravotní pojišťovny, kterým vy každý měsíc platíte zdravotní pojištění. Zubaři, praktičtí lékaři nebo třeba dětští psychologové, to jsou lékařské profese, kterých je u nás nedostatek. A lidé, kteří potřebují jejich pomoc, si na ně musí buď vystát pořádnou frontu, anebo je prostě a jednoduše neseženou. A mnozí z nich možná ani nevědí, že si každý měsíc platí někoho, kdo by jim s tím měl pomoci. Svoji zdravotní pojišťovnu. Všichni si platíme zdravotní pojištění a pojišťovna má povinnost zajistit svým pojištěncům zdravotní péči. Z naší zkušenosti, jakmile se pojištěnec obrátí na svou zdravotní pojišťovnu, najdete mi praktického lékaře v okolí, tak pojišťovna zpravidla koná. Pokud tedy máte problém sehnat specialistu, stačí vyplnit buď formulář, který má vaše zdravotní pojišťovna na svých internetových stránkách, anebo si zajít přímo na pobočku. Tam by vám měli pomoci lékaře ve vaší blízkosti najít. A pokud se ale stane, že klient nemůže najít lékaře a registrovat se například u zubaři nebo praktickému lékaři, tak se může obrátit na svou zdravotní pojišťovnu, která by mu s vyhledáním lékaře měla pomoci. Nejčastěji mají klienti problém s dostupností praktického lékaře pro dospělé a děti a nebo zubaře. A když ani tohle nefunguje, tak se můžete obrátit přímo na Ministerstvo zdravotnictví. Na svých stránkách na to dokonce vytvořili jednoduchý formulář. Vyplníte do něj lékaře, kterého hledáte, svoji zdravotní pojišťovnu a vaše kontaktní údaje. Podle nařízení vlády, které mimo jiné platí už od roku 2013, by lékař nebo zdravotnické zařízení od vás měly být vzdáleni v přesně dané maximální dojezdové vzdálenosti. Tento dokument tak říká, že pokud například jedete ke svému praktickému lékaři nebo ke svému stomatologovi, tak vám ta cesta nesmí zabrat déle než 35 minut. V případě, že navštěvujete třeba kardiologii nebo psychologa nebo psychiatra, tak ta maximální dojezdová vzdálenost je stanovena na 60 minut a déle než 2 hodiny nesmíte jezdit do zdravotnického zařízení, které poskytuje takové služby, jako je například magnetická rezonance. Každopádně pojišťovny mají vůči svým klientům, tedy vůči vám, těch povinností daleko více. To už ale otázka našeho dnešního hosta, kterým je náměstek ministra zdravotnictví Václav Páteník. Dobrý večer, pane náměstku. Tak jak je to s tou dostupností lékařských služeb a s tím, co mohou nebo mají a ze zákona mají povinnost pojišťovny svým klientům nabídnout? Nařízení vlády o místní časové dostupnosti vlastně stanoví, do jaké, řekněme, dojezdové doby vy máte nárok na zajištění toho poskytovatele zdravotních služeb. To znamená, že například svého praktického lékaře nebo zubaře nebo praktického lékaře pro děti máte mít dostupné třeba do 30 minut cesty. To má vyrovnat jakési regionální rozdíly u nás v České republice a odpovídá to možnostem našeho systému. Takže zhruba v tomto rozsahu by vám zdravotní pojišťovna měla někoho najít. Samozřejmě, může se stát, že pokud žijete na menším městě, že už tam třeba aktuálně není zubař, který by zrovna nabral, nebo tam nedávno třeba praktický lékař už ordinaci zavřel, tak vám pojišťovna najde zubaře nebo jiného lékaře v sousedním městě, ale musí vám ho najít a vy samozřejmě musíte dostat svoji péči. Pokud máte akutní problém, tak můžete například akutní bolest zubů nebo akutní zranění, můžete jít samozřejmě na pohotovost nebo urgentní příjem do nemocnice, ale stejně tak vám zdravotní službu, zdravotní péči musí poskytnout jakýkoliv poskytovatel, i když u něho nejste registrovaní a ten potom může po vaší pojišťovně vyžadovat úhradu následně. Ale v případě akutních potíží vás samozřejmě musí ošetřit. No a na závěr se pojďme ještě na malý okamžik vrátit k onomu formuláři Ministerstva zdravotnictví. Ten totiž funguje jako jednotné sběrné místo a vy ve chvíli, kdy tam vyplníte svoji zdravotní pojišťovnu a to, jakého lékaře hledáte, tak vám ten systém automaticky vygeneruje dopis, který vy můžete ještě do určité míry editovat, ale po potvrzení se odešle přímo na vaši zdravotní pojišťovnu. V samotném důsledku je to vlastně úplně to samé, jako kdybyste šli na svoji zdravotní pojišťovnu a vyplnili jejich formulář. Nicméně Ministerstvo zdravotnictví si slibuje, že pokud budou chodit dopisy s žádostí o pomoc, o nalezení lékařské péče od těch lidí s hlavičkou Ministerstva zdravotnictví, tak by to na pojišťovny mohlo vyvíjet určitý tlak a to hledání těch potřebných lékařů by podle ministerstva mohlo možná být o něco rychlejší a tím pádem i dostupnější lékařská péče. Jak to ale dopadne, tak na to si, jako už vždycky,
budeme muset počkat. To bylo od nás ze zpravodajství pro dnešek vše a budeme se na vás těšit opět zítra u našich zpráv a vašich peněz. Hezký večer.